Byl zápas s Feyenoordem, remíza 2-2, soupeř srovnal v nastaveném čase. Jak moc tohle to mrzí, jak se ta situace vlastně se běhla, co tam bylo špatně? Jo, tak já jsem naštvaný, protože tenhle zápas jsme měli určitě dohrát za 3 body. Už bych úplně neřešil třeba tuhle situaci, ale už jsme to měli prostě rozhodnout dřív a dohrát to víc prostě v klidu. My jsme se nechali tam zbytečně zatlačit, soupeř samozřejmě vsadil všechno na jednu kartu a pak samozřejmě ta poslední situace, už jsme si nepohlídali, chyba, no. Soupeř hrál o 10, takže my jsme střelili ten vedoucí gól, Honza Kuchta, dlouho to vypadalo, že to bude gól vítězný, takže myslím si, že chyběla ta ještě další branka, aby jsme soupeře odskočili, protože to by ho asi už definitivně zlomilo. Jo, tak samozřejmě třetí branka, kdyby se nám podařilo dát, to už by bylo definitivní. To už bychom dohráli, takhle prostě soupeř cítil šanci a jak říkám, jim stačil bod, takže pak vsadili všechno do útoku a my jsme si s tím neporadili. No. Musím se zeptat na Alexe Vaha, viděl jsi něco, co se mu stalo, protože byl ze hřiště odnesen na nosítkách? Já jsem neviděl, vím, že tam vyhlavičkoval balon a srazil se asi hlavou se soupeřem, no. A nevypadal moc dobře, doufám, že bude v pořádku. Poslední zápas v Berlíně proti Unionu. Vlastně přímej souboj o postup, protože oni porazili Haifu, takže to bude asi velká bitva. Jo, to určitě bude velká bitva. Union je hodně kvalitní tým z vrchní poloviny Bundesligy a my se musíme pak co nejlíp na to připravit a prostě vydolovat postup.